Vojenské vrtulníky přivezly do Lipna nad Vltavou účastníky olympiády v Riu a mezi nimi i 3 medailisty. Ve zdejším olympijském parku Rio Lipno je čekalo vřelé uvítání fanoušky. My, když jsme předevčírem řekli sportovcům, že jedeme za fanouškama do Lipna, tak z těch 35 jenom 6, kteří byli nešťastní, že to nestihnou, tak proto měli už něco jiného, tak všichni ostatní řekli, že přijedou. Obrovsky se sem těšili a myslím si, že jejich očekávání byly naplněny 100%. Tady v parku to srší energií a všichni přijeli unavení, ale myslím si, že to tady nakoplo. Vy jste byl svědkem té cesty tím vrtulníkem, to bylo trošku dobrodružné, jak se to organizovalo a jak tam se chovali sportovci, jak to přijeli? Tak já bych chtěl poděkovat hlavně České armádě a České policii, který nám ty vrtulníky poskytli a my jsme věděli, že těžko bychom sportovce po té 12-hodinové cestě ještě 4 hodiny táhli autobusem sem na Lipno, tak jsme požádali armádu České republiky a policii, ty nám vyhověli a myslím si, že piloti si to s náma užívali, ukázali nám nízký průlety a nahoru dolů to bylo a bylo to opravdu nádherný. Pak už se spustil kolotoč gratulací, podpisů, focení a rozhovorů. Co vás pozlobilo v Riu nejvíc? To počasí právě, o kterém se třeba tady mluvil, že není úplně vlídné. No, tak počasí nebylo úplně ideální, ale naštěstí se to pak uklidnilo, takže už to pak bylo dobrý. Spíš mě vadilo bezpečnostní situace v celém tam městě, to bylo takový málo zvládnutý a necítil jsem se moc bezpečně. Tady se cítíte bezpečně na Lipně v obětí fanoušků českých? Určitě, já myslím, že tady nám nic nehrozí, lidi tady jsou úplně super a užíváme si to. Vyzkoušíte tady nějaký sport úplně drobně nebo vůbec? Jo, vyzkouším, budu běžet nějakých 50 metrů, nějaký běh, tak jsem na to zvědavý. Překvapením pro všechny a poctou pro olympioniky byl průlet stíhaček nad hlavním molem olympijského parku Rio Lipno. Dosud nejúspěšnější člen olympijské výpravy je zdá se nejen špičkovým sportovcem, ale i běžcem. Tušil totiž stříbrnou medaili Josefa Dostála. Já jsem hrozně moc rád, že jsme mohli přímo z Ria přijet sem na Lipno, protože viděli jsme nějaký záběry, jak to tady žilo, když my jsme startovali a bylo to něco nádherného, takže určitě jsme chtěli poděkovat všem těm lidem a moc si toho vážíme, že to tady tak žije a vážíme si hlavně toho, že nás přijeli takhle přivítat a bylo tady tolik lidí. Je to super, když se sejde tolik lidí a fandí jakýmukoliv sportovci. Já jsem fandil úplně komukoliv, když prostě jsem věděl, že jde nějaký Čech na souboj, na zápas nebo na cokoliv, tak jsem se snažil tam být a byl jsem se podívat jak na Jirkovi Prskavcovi, tak na tenise, na Ondrovi Sinkovi, když vybojovali medaile, takže jsem vždycky, když jsem viděl šanci, že bych se mohl dostat na nějaký sport, tak jsem neváhal, jel jsem. Cítíte vy nějaké výsadní postavení, že jste zatím jenom jeden zlatý? Tak já doufám, teď právě za chviličku pojede Pepa Dostál, tak doufám, že jemu se to taky povede, protože určitě bych mu to přál. Finálový závod kajaku diváci prožili naplno a atmosféra byla jako v Riu. Svůj na divoké vodě ještě ukáže pod Lipnem další členka olympijské výpravy. Brzy už o víkendu se pojedou závody. Uvidíme vás závodit? No, uvidíte. Já jsem se rozhodla si to tady trochu užít. Neočekávám tady moc velký výsledky, jelikož my jsme teď pár dní netrénovali a samozřejmě jsme se připravovali na jiný závod, takže si spíš se jedu zúčastnit. Diváci určitě nebudou chybět ani tam, protože v okolí Jihočeského moře je jich požehnaně. Je to taková ta třešínka na dortu celému tomu dění okolo parku Rio Lipno. Týden máme za sebou, nebo více než týden, přivítali jsme více než 200 000 návštěvníka, takže teď k tomu ještě ta část olympijské výpravy s medailisty, úžasné. Den z olympioniky vyvrcholil jejich společným vystoupením na velkém pódiu, kde všichni dostali symbolické zlaté památeční medaile.